Obdobný přetlak panuje i v atraktivní oblasti izraelských startupů. Technologických firm s obrovským komerčním potenciálem se v poslední dekádě vynořily stovky. Během našich pěti let v Izraeli jsme každý den projížděli kolem vývěsních štítů všech firm, které dnes v téhle sféře něco znamenají. Microsoft, Google, Sony, LG, WeWork... Místní bílé límečky to tady nazývají silikonvádí východní odpověď kalifornskému Silicon Valley. Neonové názvy firem se symbolicky míhají na jedné straně dálnice napříč městem Herzlia, zatímco z druhé strany na ně vážně hledí Tedík. Obří plechovou podobiznu zakladatele sionismu Teodora Herzla si takhle pokřtili naše děti. Hvězdným příkladem izraelských startupů je příběh Waze. V roce 2006 vymyslel izraelský programátor Ehud Shabtai projekt Free Map Israel. Skombinoval v něm mapovací program a sociální síť, do níž se brzy zapojili tisíce izraelských nadšenců. Výsledkem byla mobilní aplikace se silniční navigací zdarma, ve které uživatel pouhým zapnutím pasivně poskytuje informace o rychlosti dopravy. Kvůli vysoké konkurenci si izraelští operátoři nemůžou dovolit tak vysoké ceny dat jako jejich čeští kolegové a všichni Izraelci jsou zvyklí zacházet s aplikacemi zcela bez omezení. Waze později nabídl i možnost opravovat mapy a přidávat upozornění na havárie, rychlostní radary a policení kontroly a stal se nejpopulárnější navigací. Firmu už se stovkou zaměstnanců koupil v roce 2013 Google za skoro miliardu dolarů. Izraelské inovace ale nejsou ani zdaleka novinkou počítačové éry. V roce 1928 založili Centrum vědeckého výzkumu v zemědělství Ústav Volkány. V dnešní pobočce Ministerstva zemědělství se ve spolupráci se soukromým sektorem investují stovky milionů. V minulosti tu vyšlechtili oblíbená keříková rajčátka nebo plemena krav, která každoročně poskytnou 12 000 litrů mléka. To je zhruba o 5 000 víc než evropský průměr. Při naší poslední návštěvě nám předvedli nový druh rajčat, která vysychají už během dozrávání a naložená do oleje si zachovávají mnohem více chutě i barvy než tradiční sušená rajčata z Itálie. Těmhle olivovníkům se říká Barnea. Vidíte, jak jsou nízké a mají malé kulaté koruny? Ukazuje na jihu země, nedaleko hranice Gazy, šlachovitý chylik Magnus s mohutným bílým plnovousem. Vypěstovali je profesor Šimon Lavi. Začínají nést už po třech letech, zatímco běžné druhy až po deseti. Vysoké jsou ale jenom do dvou metrů, aby se dali snadno očesávat. A nesou čtyřikrát víc oliv, navíc mnohem bohatších na olej. A to nejlepší nakonec. Rostou i v téhle písčité půdě a stačí je zalévat napůl užitkovou a napůl morskou vodou. Ta dodá jalové půdě minerály. Při pohledu na pravidelné řady lavyho olivovníků si říkám, kdy tady vypěstují stromy, které budou rodit rovnou lahve s olejem a naloženými olivami.